Již od roku 2008 jsou v České republice umisťovány kameny Stolpersteine. Tato myšlenka pochází z Německa. Ty takzvaný Stolpersteine nebo české kameny zmizelých, to je celoevropský projekt, jehož zakladatelem, iniciátorem je německý výtvarník Günter Demnig. Smyslem kamenů je připomínat oběti nacismu. V letošním roce jich v ulicích Brna bude umístěno celkem 18. Čtyři z nich tedy tvoří ty oběti z řad členů Sokola Brno 1. Ostatní oběti jsou především jaksi židovského původu, to znamená oběti holokaustu. A my jsme jako Sokol Brno 1 se k tomuto projektu připojil poprvé v loňském roce. Ten loňský rok byl nějak tematicky věnován obětem členům Sokola, kteří byli zároveň židovského původu, zavražděni tedy jaksi z těch rasových důvodů. Letošní druhý ročník je věnován členům Sokola Brno 1, kteří byli zároveň členy akademického sboru Masarykovy univerzity, kteří byli profesory Masarykovy univerzity. Pro Monitv a TV Stisk Karolína Výchová a Jakub Vácha.